Dobrý den, jmenuji se Adela Vrátná a připravila jsem si pro vás prezentaci na téma fenoménu sebepoškozování a možnosti podpory léčby z oboru pedagogiky, psychologie, sociologie a problematiky volného času. V této chvilce bych se chtěla zmínit o důvodu výběru tohoto tématu, také hlavní cíle této práce, ať už praktické a teoretické části a hlavně přínosu této práce. Toto téma jsem si vybrala z důvodu, že sebepoškozování je vlastně v dnešní době velký společenský stále rostoucí problém. A tím, že odborná pomoc není vždy dostupná, tak je nutné hledat urgentní a hlavně alternativní způsoby samostatné pomoci a léčby postižených. A vlastně jedním z hlavních cílů této práce bylo vytvořit podpůrné materiály pro osoby, které se sebe poškozují za účelem jim jakým způsobem odlehčit a pomoci. Jak už jsem zmínila, tak hlavní cíle práce byly nejen podpůrné materiály, ale také analýza důvodu sebepoškozování, ať už je psychická nebo fyzická, navrhnout metody té alternativní pomoci a hlavně vytvořit podpůrné materiály, kterými jsou v tomto případě motivační karty, workbook a leták pro rodiče a veřejnost. Teoretická část. V teoretické části jsem se hlavně zabývala typy sebepoškozování, jelikož jsou většinou známa jenom ta fyzická, které můžou být například škrábání, pálení, řezání, tak ale existují i psychická, což může být například přehnaná sebekritika nebo například odepírání si jídla. Sebepoškozování vlastně uvolňuje z těla endorfíny a tím, že se poškodíte fyzicky, vám to bere emoční bolest. Dává vám to pocit bezpečí a toho, že máte něco pod kontrolou. Nejhorší na sebepoškozování je, že má závislostní charakter. Vaše tělo si zvykne na to, že se odreagováváte od svých emočních problémů tím, že se fyzicky poškozujete a je velmi těžké se z tohohle koloběhu dostat. Co se týče stigmatizace a mýtů ve společnosti, tak jsem zjistila, že společnost vlastně pohlíží na tyto jedince jako na lidi, kteří se tento problém často vymýšlejí a že to dělají pro pozornost, což samozřejmě děje se to, ale není to ve většině případů pravda. Proto je důležité společnost informovat, aby více věděli, o co se jedná a co tento problém a co sebepoškozování vlastně vůbec zahrnuje. A také možnosti intervence. Vlastně nejúspěšnější a nejvíc nápomocná je samozřejmě psychoterapie a odborná pomoc, ale ta bohužel, jak už jsem říkala, není vždy dostupná, tak je hlavně důležité mít sociální podporu okolo sebe. Ať už je to z pohledu rodičů, nebo kamarádů, nebo vlastně celkové okolí, to nejvíc, co pro toho člověka můžete udělat, je podpořit ho. A hlavně vzdělání společnosti a vlastně všech ohledně toho, co vlastně sebepoškozování je. V praktické části jsem analyzovala data pomocí dotazníku a vlastně zjistila jsem, že u adolescentů je vyšší prelevance u žen v sebepoškozování, také, že většinou na to má největší vliv sociální nátlak a vlastně, že ten člověk je zahlcený a je vlastně v koloběhu prokrastinace a nedokáže se z toho nějak dostat, tak začne sebe poškozovat, protože se vlastně cítí proviněna za to, že je vlastně zaseklý v tomto koloběhu. A hlavně vliv mediálních sociálních médií, což jsou v dnešní době vlastně prakticky nepostradatelná a nevyměnitelná část. Ať už si to přiznáme nebo ne, tak sociální média na nás mají velký vliv a hlavně vliv na lidi, co se sebe poškozují, protože vlastně vidí věci, co jsou falešné, ať už je to nenávist nebo něco, co se zdá až přehnaně dobré. Ne všechno na internetu je pravda a tím zvlášť nás to takto ovlivňuje. Co se týče vytvořených podporných materiálů, tak jako první tam máme workbook, což je vlastně takový pracovní sešit, který vám má pomoct na cestě k tomu změnit vaše návyky sebepoškozování a pomoct vám naučit vás taktiky zvládání stresu a vlastně časem vám pomůže vyměnit sebepoškozování za jiná odreagování od vašich emočních problémů. Dále jsou tam motivační neboli pomocné karty, které vlastně umožňují rychlou pomoc při potřebě sebepoškozování, jelikož vy potřebujete zaměstnat mozek jakkoliv, když máte emoční
problémy a emočně se trápíte, tak vám nabízí vlastně alternativní možnosti, jak mozek zaměstnat. A karty se dají také přizpůsobit každému. Jsou tam, ať už jsou tam karty předepsané, tak balíček obsahuje i karty volné, ať si každý ten svůj způsob může přizpůsobit sám sobě. A v poslední řadě máme leták pro rodiče, ale nejen pro rodiče, ale také pro veřejnost. Tím, že sebepoškozování neovlivňuje jenom člověka, co se sebe poškozuje, ale také jeho okolí. Rodiče se o vás bojí, kamarádi se o vás bojí a vlastně tento leták má pomoci a informovat rodiče a jejich blízké, jak vlastně zacházet a jak přistupovat k tomu, když se někdo ve vašem okolí sebe poškozuje a jak mu tím můžete ideálně co nejlíp a nejefektivněji pomoci na cestě k uzdravení. Nejvíc přínosná tato práce byla samozřejmě ze vzniku podpůrných materiálů, ale prakticky jsme zjistili, nebo jsem zjistila, že ty podpůrné materiály jsou nápomocné lidem, co sebe poškozují. Zpřístupnila jsem je několika jedincům a zjistila jsem, že opravdu dokáží pomoct v kritických situacích, z čehož mám radost a doufám, že v tomto budu moct pokračovat i v budoucnu. Taky bych kladla důraz na prevenci a intervenci tím, že zabráníte problému předtím, než vznikne a ten člověk dokáže své problémy vyřešit jinak, než tím, že začne sebe poškozovat, může ohromně pomoct tomuto problému a jedincům, co se sebe poškozují. A hlavně zvýšit vzdělanost a hlavně informovanost společnosti a okolí lidí, co se sebe poškozují. Protože tím, že budou vlastně vědět, o co se jedná a že sebe poškozování je opravdový problém, tak se může změnit jejich přístup a tím pádem se těm lidem dostane i lepší pomoci. Celkově bych práci shrnula jako přínosnou. Největším přínosem myslím, že byly asi vzniklé podpůrné materiály a doufám, že se tomuto tématu budu moct věnovat i v budoucnu. Já vám děkuji za pozornost a nashledanou.